Že? No, co chcete po mně? Já potřebuji znát otázku. Otázku. Takže, jako já vůbec nechápu. Já mám v garáži strašně oleje. Cože máte? Oleje. Hodně. Ano. Je tam takový drak. No, je to drak? No, draka. No, povídejte. Já se strašně bojím draku. Jako, kdykoliv, kdy vidím ve filmu draka, tak já se rozbrečím. Promiňte, paní, já teď, když o tom přemýšlím, tak já jsem kurva. Tak, někoho jsme evidentně pobavili, takže já nám děkuju za přispění, každý hovor něco stojí, a takže děkujeme. Stejně tak doufám, že se pobavili úplně stejně ostatní diváci. Bohužel za inteligenci některých nemůžu. Omlouvám se vám za to, ale dáváme prostor dalšímu volejícímu, který se nám dovolá na telefonní číslo 906 70 90 15. Volejte a ptejte se. Ptejte se na to, co vás zajímá, co vás trápí a co můžete se svým životem udělat. Možná se dá i bojovat se strachy. A pokud to myslíte vážně, tak se dá bojovat opravdu i například s tím drakem. Každý se bojí úplně něčeho jiného. Každý má fobie z něčeho jiného. Jsou lidi, kteří potřebují mít v noci světlo. Jsou lidi, kteří opravdu se bojí různých druhů zvířat.